Čaute, zdravím všechny, co sledujete Salad Everywhere a já vám vlastně ukážu, jak si udělat takovou malou třídičku, nebo například hlasování na serveru. Je to pro mého kamaráda Lord Gorda, který tento server vlastní. Potkali jsme se teda až na tomhle serveru, ale to teďka vůbec neřešme. Chtěl bych, jak se to dělá. Vlastně to je takovýhle jednoduchý obvod. Komparátor, který snímá tento hooper, 2 redstony, tady repeater natažený na 2 a redstone torče. Tenhle kanál vlastně posílá věci dál, takže kdyby tady byla cesta a věci, které bychom nechtěli, tak by šly do té cesty. Do té cesty. Tou cestou do té truhly, tak. A jak nastavit, aby sem šly, dejme tomu pírka na hlasování o 1.6 a jak tam, aby šly pírka o 1.5? Jednoduše. Pírka se stakují po 64, takže musíme sem dát přejmenovaný item, který se stakuje po 16, tedy v našem případě Ender Perly. Nakonec dáme takhle 2 a máme hotovo. Ještě sem dáme jedno to pírko a třídička je vlastně hotová. To samé uděláme tady pro 1.6. Já vám to ukážu, že to opravdu funguje, takže hodíme tady pár těch, aby to bylo rychlejší. A pár těch. A můžete opravdu vidět, že se to třídí. Sem šly 1.5, sem šly 1.6. Takže děkuji, že jste se podívali na tohle video a zdravím tímto i Lorda. Děkuju a čaute.